Dobrý deň, vítame vás pri našom ďalšom živom vysielaní. Ja sa volám Michaela a toto je môj kolega Martin. Ja vás velice zdravím, vidíme sa po 16. Což už, když som tak nad tým přemýšlel, je to veľké číslo. Což mě velice těší, že se takto vždycky vám povykládáme, čím dál více blížíme k Vánocům. Dneska jsem to psal na tabuli, že den D k nám se blíží asi cca nějaký už 58 dní do Vánoc, což je velice hezké. S tím, že teďka jsme si pro vás připravili obuv na doma, papuče hodně. Velmi peknou tému, huňatou teplučku s vlnou, takže vám ukážeme všelijaké pěkné teplé papučky a je to bačkory. Jedna z hlavních kategorií úplně, co tady máme u nás v večkárně po peřinách, je obuv a ponožky ještě, že? A takže je to jedna z nejprodávanějších doslova teďka položek u nás na e-shopu, tudíž si myslím, že je velice vhodné vám ukázat nebo vysvětlit. O co se tady asi plus minus, jaké máme kategorie, jak to máme rozstřízené a pokud vy máte jakýkoliv dotaz, hnedka nám pokládejte do komentářů, hnedka vám na to odpovíme. Presne tak. Máme ich naozaj veľmi veľa druhov, všelijaké vyššie, nižšie, z vlnou, bez vlny. Nebudeme vám ukazovať úplne všetky. Vybrali sme si takých hlavných zastancov všetkých týchto kategórií a budeme si ich pomaly ukazovať. Co je asi nejdůležitější, tak je to, že v podstatě na ovečkárně máme výběr vždycky ten nejlepší výběr produktů, tudíž vůbec nemusíte váhat, jestli objednáte dobrý nebo špatný. Co na tom je asi nejdůležitější, je to, že v podstatě v případě jakéhokoliv problému vždycky náš produkt můžete vrátit přes zásilkovnu. Jo, i v této době funguje zásilkovna, máme výdejní místo, máte to zdarma, přijde vám, nesedí vám, no vrátíte, nám to vůbec nevadí, vy si to aspoň zkusíte, vůbec se nemusíte bát. Potrebujete vymeniť iba za väčšie alebo za menšie, není problém. Ešte by som si dovedla podotknúť, že cez tú zásilkovnú alebo na Slovensku cez zásilkovňu je to zdarma táto výmena alebo vrátenie zboží. Takže žiadny problém, môžete si vybrať pre seba, pre celú rodinu. Takže budú veľa z týchto vecí, ktoré si budeme ukazovať, sa dajú použiť ako darčeky. Takže pozerajte. Ešte si tak povieme nejaké, ako vždycky, proste prečo ovčia vlna, prečo si vybrať papuče práve z ovčej vlny, aké sú tie jej vlastnosti, ktoré... Pro z vlnou alebo bez vlny. No, ja by šel, vždycky s vlnou je s vlnou, máte to teplejší, že je to aj príjemnejší. Niekto je třeba zimohřivý, niekto chce teple, niekomu to třeba aj vadí. Jo, to máme taky verzi vždycky bez vlny. S tím, že, jak říkám, je tam hlavně to chulit na tu zimu, na to, že to je vyteplené, jo? Že to je antibakteriální, ta vlna, tudíž pokud druhá... se vám v tom potí noha, nemusíte to nějak čistit, nebo toto je to... Přesně tak, je to vlastně lehké na údržbu, tím, že ona sama, ta vlna je samočistiaca, tak také to papuče netřeba ani... To je asi, nějak... proč jezdíš lyzovat v zimě? Jo, protože je tam sníh, jo, tak to si asi koupíš i papuče s vlnou, protože jsou hebký vždycky na zimu. Teplučky, ale... áno, je to taký huňatý alebo hrejivý zázrak prírody, to naša... To patří k té zimě, ten stromeček, ty baňky, víš, jak vždycky se venku padá sníh, ta síkorka sedí za oknem, na tebe se dívá, máš ty nohy a ty v teple, teplé ten hrnek, na nohách, víš, s tím čajem, ano, určitě, ano. Přesně. Znáš to? Jasné, já už poslední to tak těším. Pár let jsem to už nezažil, ale já si myslím, že jedenkrát k tomu dospějem. Jo? Už se těším konečně. Dobře, na Míšo, jdeme na světky. To. Ano, pojďme si teda ukázat hned nějaké jakou prvé. Jakou začínáme kategorii? Papuče. Papuče, to jsou v podstatě u nás všechny otevřené pantofle, které jsou buď s měkkou podrážkou, s tvrdou podrážkou, anebo jsou kožený nebo celovlněný. Jo? Tohle jsou naše domácí papuče, které vyrábíme přímo tady ve Zlíně. Pod naše výroba, vyloženě. Italská kůže Maestro, kvalitní vlna, jo? Tady z Česka. S tím, že kvalitní podrážka, která nebarví, velice důležité, jo? Vyrobená ve Zlíně. S tím, že papuče jsou docela dost široký a i vysoký, tudíž jsou na takové volnější, nejsou to vyloženě stabilní, jo? I když trošku jo, ale je to spíš taková fakt volnější obuv. Jo? Je to hlavně pro lidi s vysokým nártom, protože si můžete všimnout, že mají naozaj veľa toho priestoru, jako je ten priehlavok, takže super. Pre pánov máme Tommy a pre dámy máme Marie. Velice je to v podstatě za ty peníze, sice už jsou to dražší oproti těm standardním, co máme i podobné, které jsou levnější s ovčí vlnou. Jenom jestli bys mi to, Míša, jenom nějaké podala? Tyto vlněné? Ne, ty vlněné, ty hnědý, ty vzadu. Aha, ani, komfort. Ne, klasiky. Ty to, ale aha, ty, naše kožené dámské. Ano.
Tyhle si necháváme vyrábět, ty jsou podobný, jo? Jenom nemají tak kvalitní podrážku a nemají tak kvalitní výtřibernou vlnu. Ale v podstatě ta funkce je úplně stejná. A i design je vlastně velmi podobný. Ale tyhle jsou větší. Jo? Ale tady tyhle vyloženě podpoříte českou výrobu přímo nás a myslím si, že tohle vyloženě kvalitativně připomíná botu doslova, když to tak veznou oproti tento. Tady to je velur, toto jsou kožené, jo, velice důležité. To je na ten dotyk naozaj poznáte, že to je, že ty materiály jsou skutečně kvalitné. Takže vždycky máme většinou teda pánskou a dámskou variantu, můžete si vyberať. Můžeme teda ďalej, keď už jich mám takto v ruke, ukázat si tyto vlněné, to jsou fakt také papučky, mekučké. Tady bych byl opatrný na to, nebo takto. Tohle je naprosto skvělá obuv do paneláku. Naprosto, jo. Jenom jedinou věc, tady máme protiskluzovou podrážku, ale nikdy by jsem si to nepletl, že to vydrží stejně jako bota, což je velmi důležité. Někteří vyloženě mně přijde, že je to někdy těžké, jo, ale tohle je obuv, která je třeba na podlahu, jo, ale pokud s tím budete člověk šoupat, jezdit po koberci, to se prodře i tak a vydrží to 2 měsíce, 3, jo, je to vlněné, je to látka, jo, není to z kamene nebo ze dřeva, jo. Čiže například, ak máte nějaké takéto problémy, že šúchate nohami, tak to si radšej vyberte také s takou pevnou podrážkou, ako sme ukazovali pred chvíľkou, ale tieto sú naozaj také, vďaka tomu, veľmi také mekučké, pohodlné, tepučké papučky. Tyto papuče si veznú, pokud sú pohodlí, teplo, ale za cenu toho, že mi míň vydrží. Jo? Což není, že by byly nekvalitní, ale je to logické vůči tomu, že to je měkká podrážka, která je v podstatě skoro hadrová. Jo? Nebo ona je pogumovaná. Jo? Ale všechno má nějaké své limity, každý materiál. Tieto máme uzavreté, tieto, čo má Martin, tie sú vpredu otvorené a obidva typy máme vo viacerých farebných variantoch. Tak teraz by som ukázala zase takúto vec, ktorá je veľmi obľúbená u dám, napríklad ktorým vedia opúchať nohy, pretože tieto papuče sú na klinku. Oni sa tak aj volajú, myslím, kožené pantofle na klínku. To je taková naše stálice, ktorá už prodávame strašne dlouho. To je proste klasika. Klínek, kvalitní koženka, dobrá vlna. Oni sú dva super. Roky. Za 2 roky sa uvidíme znovu. Napríklad aj ako prezutie do práce. Úplne by som sa nebala napríklad si ich vziať, ak niekto sa rád v práci prezúva, že nechce byť celý deň v botách. Tieto sú také pekné, elegantné, majú vlastne ten povrch hladká koža. Takže jsou super. Je dobré, když tady něco cokoliv ukápne, že to můžete utřít. Uh-huh. To je ta výhoda toho. Uh-huh. Jdeme dál. Co si ukážeme ďalej z papuč? Toto jsme si už ukázali taký základ z těch papuč, takže pojďme teraz na bačkory. To už je vlastně jaký rozdíl mezi papučami a bačkorami? Bačkory jsou v podstatě uzavřené. Jo? Je to taková prostě, jak bych to řekl, prostě bačkora. Jo? Že to má aj petu, patu, aj špičku. Je v podstatě obuv. Jo, by se dalo říct tady naven, jo. To hodně takú totiž supluje, ano, můžeme začít TV bačkorama, máme grafitové, klasiky. Kamelové, bílé a kárované. Káro. Taky, měkká podrážka, je to naprostý hit každý Vánoc, na ten nejprodávanější produkt každý rok na Vánoce. Tady u tohoto, pokud máte větší nohou, vůbec nevadí, si to koupíte, objednáte větší. Je to v podstatě, není to pevná obuv, je to jen na to, abyste si do toho dali nohy a tak se v tom přemísťovali. Jo? Vůbec tady musíte přemýšlet, jestli to bude malé nebo velké. I když to objednáte malé, bude vám to vždycky tak, že to se vždycky natáhne. Vůbec bych z toho neměl strach. To je spíš přibližná velikost. Jo? Ta jedna bota má rozmezí, myslím, 2 albo až 3 někdy velkosti. A s tím, že na Vánoce je úplně ideální dárek. To jsou také na vylihovanie pred telkou napríklad. To jsou takové, já tomu říkám, sice babičkovské, na velice dobré protiskluzové podrážce. S tím, že já teďka testuju sice pantofle, tady s touto podrážkou a mám je zatím rok skoro už a jsou velice, můžu jako doporučit. S tím, že tady toto je s uzavřenou patou, bez zipu, ale zase s gumičkou, že ale pro lepší obouvání. Také nižší. A potom na šestý zip, komu se už hůř obouvá. Hodně samozřejmě tato obuv je pro starší lidi, ale s tím, že ta doba se vrací a hodně lidí si to kupuje už i mladších a myslím si, že takové bačkůrky na doma je to, co vám možná doma chybí a určitě potřebujete.
Presne tak, na predajňu nám chodia zákazníci, ktorí ďaleko majú ešte od dôchodku a takéto bačkorky si od nás berú. Řekl bych to, na Slovensku se tomu říkají cigánky nebo tak, jo, ale je to takový podmodel důchodek, takový menší kotníkový. Taký menší. Jo? Ale jako za mě bomba. Na barák a i do paneláku. Můžete s tím vyběhnout ven, což je super. Naozaj velká výhoda je ta protiskozová podrážka, že přesně v zime například vyběhnete iba pre něčeho von a nemusíte se prezúvať, můžete jít z nich. Za 499 korun. Jo? Opět máme vždycky aj dámskou variantu, aj pánskou, červené, modré. Aj pre pánov. Teraz si ukážeme túto krásnu novinku, z ktorej som tak nadšená. Uh-huh. Sú to naše salašky. Máme ich teda teraz nové. Prvý rok. Říká se tomu salašky, protože jsme chtěli napodobit obuv, která se dřív používala na salaši. Jednoduchá kůže. Dřív tohle bývalo měkčí, jako oni to měli z kůže, ale my jsme tady udělali toto. Tudíž na salaši dřív se používali nebo nosili tyhle boty. S tím, že je to v podstatě skoro stejné jak ty protiskluzky, tvarově, jenom je to prostě jako jinak designově, pěkné lemování. Taky velice zajímavý. Ty jsou naozaj velmi, velmi pěkné, můžete vidět, že máme... Rozdělené dámské, pánské. To jsou právě, že... Podutok nejprodávanější, teďka si mají doplňovat, se mi zdá. V sobotu mají dojet výrobce. Právě, že při těchto jsem chcela povedat, že obě dvě jsou unisexové, jednak ta farba se hodí aj pre mužov, aj pre ženy a hlavně ich máme vo všetkých velkostiach. Aj hnědé, aj modré od těch nejmenších 36 až po. Určitě bych ale nedoporučil lidem, kteří mají problémy s opuchlou nohou nebo toto, protože tady to není tam není ta vůla taká. Ale nejsou vyloženě úplé, ale prostě pokud máte vyloženě nějaké extra problémy, určitě by do toho zbytečně nešlo. Nějakou velmi širokou nohu. Ale jinak ta bota se podá, protože je kožená, jo? Ty jsou super. Tak, teda si můžeme ukázat dělej, co tam máme. Máme, potom už přecházíme na boty. Nebo jak se to čte? Boty. To jsem si napísala poznámku vonkajšie. Vonkajšie, jakože jsou už na von. Tak, já jsem tomu dřív říkal turbo důchodky. Jo? V podstatě začneme důchodkama, pak přejdeme na, máme novou obuv zimní. Důchodky, prostě klasika. Na dom, na ven, dámské, vysoké, pánské jsou trošku nižší. Kvalitní, velice důležité, kvalitní zip, jo? A kvalitní podrážka. Žádné čínské kopyta, vůbec nic. Standardní slovenská podrážka, kvalitní, z partizánského, bez opět žádných výjimek. Opět protišmiková. To je velmi důležité. Největší hit Vánoc pro nás, naprosto nejprodávanější, jo, obuv, s kterou jsme velice spokojeni. Jo. S tím, že jedná se, s tím, že teda, když to uzavřu, protiskluzová podrážka, kvalitní vlna, dobrý zip. Jo. V podstatě je dobrý to, že se dá potom pěkně s ním jezdit. Jo. S tím, že potom je velice důležité, že ta obuv reflektuje vaši velikost. Takže jestli máte 40, tak bych si vzal 40. Uh-huh. Přesně tak. Tyto boty si můžete koupit jednak donutra a aj von, lebo jsou veľa ľudí ich nosí prostě aj. Jakože zase ty babičky, jak teďka si pamätáte. Teďka jsme tam měli ten příspěvek, že na Facebooku a mnoho lidí z vás zase zaspomínalo na své léta, když jste to měli tak v džínu. A ty vlastně všetci píšu o tom, ako to nenosia iba babky, ale že to nosili všetci, keď boli mladí, že v tom vychodili střední školu a že boli super a teraz jsou ještě lepší, lebo se už ani nešmíkají. Teď si ukážem boty. Uh-huh. V podstatě ta podrážka vychází ze stejného, ale s tím, že to jsou, které jsou báry a které jsou Lucie. Toto jsou báry s menšou kožušinkou. Uh-huh. Tyhle jsou za mě velice fešné a tyhle taky, ale tyhle jsou takové... Fešnější. Tak jo? Oni nemají tu kožušinku vzadu, ale iba vpredu. A i vevnitř je vlna, jo. Uh-huh. A mají, tady je dobré to, že tyto vychází z té podobné podrážky, jako jak jsou důchodky. Ano. Ale tato a mají rozšířenou špičku, což je velice důležité. Tyhle zase mají takové traktorovou podrážku, která je zdrsněná do ledu. Musím říct, jo, sice tohle napodobenina kožešiny, ale vevnitř je pravá vlna. Jo? Je dobře, že to je napodobenina. Je zbytečné, aby jsme zabíjeli zvířata jen kvůli tomu, aby jsme si zkrásnili boty, si myslím. Jo? Když už, tak už jenom na potřebnou věc. Přesně tak, lebo ta vlna, čo je vnútri, to je naozaj iba ostrihaná vlna. Tam ovečky netrpia, ty jsou šťastné právě, že keď sa ostrihajú. Zase, jestli budete volit velikost, tu stejnou, co si objednávate standardní botu. Áno, tá sedí. Jo?
Tak, toto máme takúto novinku a teraz si ukážeme ešte naše klasiky, ktoré už máme v ponuke koľko? Už sú tam 2 roky? Co myslíš přesně? Tieto naše zimné válenky. Jasné. To jsou potom klasické boty na boční zip, jo, což je velice žádané, protože někdo se špatně obouvá. Jo. Takže tady máme taky s dobrým zipem. Uh-huh. A to stejné potom válenky, které jsou také trošku do salaše. Jo. Zase kvalitní podrážka dobrá, že nejsou není taková ta... To není ani podrážka, to je takový jaká guma, takový kaučuk, nevím, nějaké takové, jo. Tady je dobré to, že vám ta, ze spodu má minimálně ta podrážka. Hlavně jsou lehké, to je velmi důležité, že tím, že je ta podrážka taká, to je protišníková a je lahučka, takže nebolí z toho nohy, aj keď ich máte obuté několik hodin. Dobře. Ale podotkla by som teda, že sú to boty všetky tieto do suchej zimy. Mm-hmm. Je to všetko vlastne... Jo, ano, všechny naše obuvy sú do suché zimy, nejsou samozrejme. Měli sme případ dokonce, že niekto šel ve sněhu v důchodkách a volal nám, že mu promokli. Dá sa to očakávať, keďže je to vlastne takýto materiál, je to brúsená koža alebo velúr, takže to jednoducho premokne, keď v tom idete do nejakej člapkanice. Takže jo, zrovna tie dôchodky sú třeba hadrové. Tie dôchodky, áno, to je filc, jasné. Tak som hovorila. Dobre, to máme k obuvi a teďka prejdeme asi takovým spíš jenom typům, čo máme. Také špeciality, áno. Máme tu parádnu sadu papuč pre hostí. Teďka, Kamel je teďka nejprodávanější, potom Natural a tato. Jedná se, je to úplně jednoduchá, jenom tvar té papuči, je to pro návštěvy. Není to vyložení, že si to někdo objedná, poskládá si z toho, jakože by v tom chodila celá rodina, nebo možná jo, ale ano. Nemá to podrážku, je to takové jenom v podstatě fakt na přejítě, aby těm lidem nebyla zima. A ako můžete vidět, tak tu zo spodku nejsou ani ty cuplíky protišmíkové, takže je to, ako je to z vrchu, tak je to aj zo spodku, je to naozaj na také nie každodenné nosenie, ale naozaj pre tie návštěvy, ale tie návštěvy, keď im vytiahnete takéto papuče u vás, tak sa budú u vás cítiť ako doma. Dobře. Takže toto je veľmi super tip na darček. Aha, tak máme ohřívač nohou kožený, jo, kde je použitá pravá kožešina. S tím, že je to sice už trošičku dražší záležitost, ale myslím si, že velice kvalitní a zajímavá. Jo. S tím, že asi takto, jo, na nohy, jo, takový zajímavý dárek třeba někomu k televizi. Tak. A potom následně máme velenější variantu, celou z vlny, jo. Grafit zvenku, zevnitř natural barva. Máme v troch velkostiach, takže... Zajímavá věc, jo, určitě taky na Vánoce takový typ. Trpí. Nebo jestli nevíte, co máte koupit, třeba kdybyste chtěli koupit TV bačkory, nevíte jako velikost, i když tam se asi 99,9% trefíte, tak tohle je taky taková zajímavá alternativa. Určitě poznáte někoho, koho prostě, kdo má stále studené nohy a rád vysedává. Je dobré, že to může použít třeba do vozíku třeba, jo? Jasně tak. Pokud nepotřebujete zrovna vtedy kráčať, tak to můžete mať kdekoľvek, na chatě, doma. Takže děkujeme, že jste nás pozerali. Za nás je to všechno. Kdybyste fakt měli jakýkoliv dotaz, pošlete nám do komentáře, rádi zodpovíme. Nebo kolegové na infolince. Třeba když zavoláte kolegovi Martinovi nebo Markovi, budu velice rádi. Ano, jo? Přesně tak. A nebo máme tam teďka kolegyni Zuzku. Ta sedí přímo blízko regálu, kde jsou všechny celá obuv, takže kdyby cokoliv, můžete taky zavolat. Přesně tak. Jo? Určitě vám rada poradí, alebo nám napište do zprávy na Facebooku, alebo se prostě pozrite na naše weby www.ovečkárna.cz alebo ovečkárň.sk, tam najdete všetky naše krásné papučky, aj bačkory, aj pantofle. Ještě potom k prodejně. Prodejnu máme v úzovkách zavřenou s tím, že můžete si objednat přes e-shop a můžete si vyzvednout. To je Zlína alebo z okolí a můžete si to tu přijít. S tím, že my doufáme, že se to před Vánocema otevře a poslední třeba 3 týdny, 4 týdny to ještě bude normálně otevřené. Jo? Mm-hmm. Ale myslím si, že bohužel je taková situace, nemá to smysl rozporovat. Robiť, přesně tak. Mm-hmm. Takže my se budeme těšit na budouce a majte se pěkně. Dovidenia. Naschledanou.